Když se řekne crash ice, málo komu něco tato slova řeknou. Odvážná jízda ledovým korytem už ale napoví více. Pokud ne, zveme vás ke schlednutí následující reportáže. Z posledního závodu světového poháru Red Bull Crash Ice se vrátil český reprezentant Lukáš Kolc. Jaké byly poslední závody? Tak Kanada je super, už jsem tam byl po třetí, takže doufám, že se tam příště rok vrátím. V závodě jsem skončil na devátém místě, což není moc dobrý, protože celkově jsem se posunul až na šestý místo ve světovém poháru. Byl to poslední závod, takže teď bude následovat letní příprava na další ročník. Zklamání v hlase se nedá přeslechnout. Byla šance na lepší celkové umístění. Před tím závodem jsem byl na čtvrtém místě v celkovém pořadí. Chybělo mi nějakých 300 bodů do třetího místa, což znamenalo, že tady kdybych zajel dobře, což znamená finále první, druhý, třetí místo, to je, za to se bere hodně bodů, tak bych se posunul možná před toho třetího. Tam už je finanční odměněná od prvního do čtvrtého místa, takže bych si sebou přivez nějaký peníze domů, <laughs> takhle jsem si nepřivez nic. Být šestý na světě není žádná ostuda. Samozřejmě, že Lukáš cítil příležitost na lepší umístění, ale na celkově šesté místo může být právem hrdý. Dala by se tedy sezona označit jako úspěšná? Tak určitě, protože v, té Kanadě teď bylo na kvalifikaci 11 000 hokejistů, protože v Kanadě se rodí děti s Bruslem na nohou. <laughs> Takže tam byla určitě velká konkurence. A v Michově jsem první závod super, tam jsem byl třetí. Rusko tam nevyšlo, protože tam mě faulovali, nefaulovali, nějak se to prostě tak nějak zamotalo. O, o, pak jsme byli v Rusku, tam jsem byl na šestém místě, tam jsem měl malý finále tak tam jsem taky pobral nějaký body. No a Kanada devátý místo, takže tam taky pár těch bodů bylo, tak se to tak nějak sečetlo. Vyšlo z toho o 90 bodů šestý místo. No. Na tento typ závodů se nedá nějak zvláště připravit. Žádný stát v Evropě nemá podmínky pro trénink a proto je příprava každého sportovce individuální. Pouze v Rakousku letos vybudovali 280 metrů dlouhou dráhu s převýšením 50 metrů, na které se dá trochu připravovat. Jak vlastně vypadá vaše letní příprava? Tak letos jsem dělal před závodem dřepy. V létě jsem jezdil na kole do práce. Těch dřepů jsem dělal kolem 500 až 1000 dřepů denně, což jsem si pak spočítal před tím předtím před tím prvním závodem a vyšlo mi nějakých 25 000 dřepů. Takže určitě to mi hodně pomohlo. To kole taky, protože do práce tam mám 15 km tam, 15 pátky, takže 30 km denně, takže se to jezdí každý den v létě, když je dobrý počasí, tak taky určitě to pomůže. Lukáš, být sportovec na vrcholové úrovni, pracuje. Skloubit práci, fyzickou přípravu a odpočinek s vrcholovým sportem asi není jednoduché. Zajímalo nás, zda se to všechno vůbec dá stihnout, zda má zaměstnavatel pro tento sport na vrcholové úrovni pochopení. Tak za mě má hodně velký pochopení, protože letos mi dal pan Zázvorka, jestli můžu jmenovat, sponzorský dár ve formě jak finančního, tak i časového volna v práci, takže to mi určitě hodně pomohlo, protože je to docela časově náročný. Každý závod se pohybuje kolem třech dní volna, což když se sečte, tak je to de facto celá dovolená. Že? Zdá se, že Lukáš Kolc musí stihnout mnoho věcí, přestože den má pouze 24 hodin. K tomu, aby to mohl zvládnout, musí umět i odpočívat. Jak relaxujete? tak s rodinou. Teď jsme byli před tím posledním závodem, jsme byli týden na horách, takže tam jsem se určitě uklidnil. Snažil jsem se na to připravit na svizovce, ale tak relax s rodinou doma, v klidu, v pohodě. Kam byste se chtěl posunout? Co byste chtěl dosáhnout v tomhle sportu? Tak v ledně to bylo devátý, letos šestý místo, tak doufám, že příští rok to bude třetí místo aspoň.